Dobré ráno. Dobré. Natáčí mě, vole, po ránu. No, ty vole, bývalý tuningy, věď. Dvě kárky, ty vole, co jezdili spolu po srazech, teďka to tady stojí na louce, vole, pomalu v sérii. Nedá se na to dívat. Tomík Mosal, ty vole. Kámo, to máš nějaký rozteklý, ne? Kámo, kde jsi to našel, vole? Zadní sedačce tady, vole. Kámo, to nemůžeme bojet, abych to sežral celý, vole. To bude ještě dobrý, vole, kámo, nejde tam. Kámo, to zobal ještě ten soudce, to tam nemůže. Ale víme vůbec, kam jedeme, když jsme ve Strakonicích, vole. Kámo, ti to tam dám. BMW, ale jede 30, vole. A student, kámo. Podává blinker, kamarádo, ale. To má počený, vole, jak jezdí oktávkou. To si šel jednou zahrát bowling, ty vole, a tejda nebude chodit. Hlavně, vole, ty vole, čou, kámo, 16-kilová koule, vole, vy jste čuráci, jazdí to jenom s desítkou, ty vole. Pak tady chodí, vole, jak do lednice. Ale byly strajky, vole. Kde jsem měl, vole? V Kabelce. Jo, vamás, vole. Aha. To jsme nabrali ve Strakonicích dvě pěkný šlapky. Dívej. Tohle. Byli jsme ve stodole u Slepic. Taký lehce zaprášený, no. To, já to nebude vzdu. Hele, límce trošku vodové, víš co, to umeješ. S tobou. Ale to je taková prostě přirozená patina, no, tu už tam prostě necháš. No, Origo RMO, no. Nenatáčí ty kola, ty jsou zajímavý. Jakože teďka ještě tolik zajímavý nejsou, protože, vole, tyhle to ani nejde oddělit. No, se už to, no, už. No, takže tuto si takhle můžeš pověsit někam na poličku, protože to jsou malý límce a my chceme větší, že? No, tak to máš bytek, no. Já také jsem to píč. A jako, co chceš v věčný době koupit, víš co? Já si myslím, že jako, buď koupíš, vole, top kola, top stavu, vole, za brutální raketu, nebo prostě, vole, tady, vole, v oborce, seženeš kola, který by tak, vole, na půdě odslepit a nechá ti to za dobře, víš. V zimě tomu dáš trošku lásky, vole, zahřeješ to mezi stehnama, kámo, a v létě vyjedeš na brutální chole. Mercedes Engineering. Jo, takže... Výlet za dobře, no. Jo, ale už to vypně, já potřebuji se. Kámo, tady budou mít totálně zasraný hajzly. Budeš to úplně nešťastný. Kámo, nebudu odcházet s tím, že byl čistý. Sorry, že musíme furt stavět. Ale... My jedeme, ty vole, někam hodinu, vole, a stavíme, vole, na 4 cigára, 3 kafe. To jedeme 3, ty vole. Jdeme asi opět, vole, v Rožďovicích, ale na cestě tam. Musím ho nechat tam. Ti vyhodím tady před vchodem. Dobrý den, máte tankování? Ne, já se jdu jenom vysrat. No. Kámo. Co je? Tady mají jídla, vole. Mají sekanou s bramborovým salátem. Na benzín se sekrou s bramborovým salátem. Kubí, ty to posloucháš, jo? Já toho nejradši. A lásku jsou mi projeví, že líbat, a přitom se na sebe dívat.